Když se Národní divadlo Brno stalo součástí projektu Opera Vision při rozhodování o tom, které tituly budou vysílány živě, celkem logicky padla volba na dílo Leoše Janáčka. Je to skladatel, který nejenom výrazným způsobem zasáhl do vůbec vývoje opery 20. století, ale zároveň je to postava, jejíž život byl spojen s městem Brnem. Pořádal tady koncerty, dirigoval je, založil hudební listy, psal do Lidových novin, stal se zakladatelem varhanické školy, předchůdce dnešní konzervatoře. Máme tady Janáčkovu akademii múzických umění, památník Leoše Janáčka, což je domeček, ve kterém vlastně žil jako ředitel varhanické školy. Je tady stále ten krásný augustiniánský klášter s bazilikou Na Nebevzetí Panny Marie, kde Janáček jako dítě zpíval a pak tam hrál na varhany. A kamkoliv se po Brně vydáte, tak můžete vlastně pořád narazit na stopy po tomto velkém skladateli. Převážná část jeho oper tady měla svoji světovou premiéru. Naše spolupráce s operou Vision začala přenosem Příhod Lišky Bystroušky, ale druhý přenos, který připravujeme, se vztahuje k dílu, které bylo pro Janáčka velice přelomové. Její pastorkyňa nebo Jenufa má svůj původ ve stejnojmenné hře Gabriely Preissové. V tomto případě se jednalo o realistické drama. Mělo premiéru roku 1890 v Praze a vyvolalo velký skandál, protože námět, kdy chlapec vlastně znetvoří dívku, kterou miluje, ale ona miluje jiného, a celé drama s nechtěným těhotenstvím, zkaženou svatbou a vyvrcholí vlastně vraždou malého nemluvněte. Samozřejmě vyvolal v tehdejších kruzích, jak odborných, tak diváckých, velkou bouři. Janáček byl skladatel s neuvěřitelným dramatickým cítěním a není proto divu, že tento hluboký příběh o lidství, ale i o naší píše, o tom, co se může stát, když chceme za každou cenu zachovat tvář před ostatními, ho velice zaujal. Navíc mu muselo být blízké i místo, kde se příběh odehrává, vlastně moravské Slovácko. Folklor a lidová hudba byly pro Janáčka od počátku obrovským zdrojem inspirace. Je dobře si připomenout i jeho rozsáhlou sběratelskou činnost, kterou prováděl po celé Moravě i na pomezí Slovenska, a díky němuž se nám zachovalo velké množství zápisů krásných lidových písní, ale i zvyků. Samozřejmě pro Janáčka to nebyla jenom lidová hudba, on si také celý život zapisoval to, čemu se říká nápěvky mluvy. Pro něho to bylo obrovské psychologické okno do lidské duše a velice výrazně se to odrazilo v jeho hudebním jazyce. O samotné kompozici opery toho příliš nevíme. Vlastně první zmínka, která se dochovala, je dopis z roku 1893, kdy Preissová píše Janáčkovi, že si myslí, že text její hry se ke zhudebnění příliš nehodí a že spolu určitě najdou něco lepšího. Každopádně Janáček velice správně vytrval. Její pastorkyňa má libreto, které si sám ze hry upravil. Je až neuvěřitelné, jaké množství emocí,
nejrůznějších obrazů lidské duše dokáže do těch 90 minut dostat a jak geniální zkratku toho příběhu dokáže vytvořit. Její pastorkyňa byla hotová v momentě, které asi byly nejtěžšími v Janáčkově životě, protože umírala jeho milovaná dcera Olga. Později vlastně sám skladatel napsal, že její pastorkyňa je pro něho vázána černou stužkou, vzpomínkami na malého Vladimíra, syna, který mu taky zemřel, a na smrt dcery Olgy. Janáček dokončenou operu roku 1903 nabídl na provedení Pražskému divadlu, které ji ale odmítlo s vyjádřením ředitele, že by opera pravděpodobně nebyla úspěšná. Každopádně přišla nabídka z brněnského divadla. To v té době působilo v takovém, dá se říci, provizoriu v divadle Na Veveří, přestavěném z tehdejšího hostince. Hlavně to, co se dnes hraje v 65, 660 lidech v orchestru, tak to se tam tehdy zvládalo v nějakých 21, což asi si úplně nedovedeme ani představit. To první setkání s Janáčkovou osobitou hudbou nebylo snadné ani pro interprety a tradují se historky o tom, jak zpěváci na prvních zkouškách dirigentovi Hrazdírovi chodili vracet party s tím, že to rozhodně nejde zaspívat. Nicméně opera se nastudovala, měla tady premiéru v lednu 1904 s obrovským úspěchem. Nicméně samozřejmě jeho velká touha byla, aby se opera uvedla v Praze, na což si bohužel musel ještě dalších 8 let počkat. Pražské uvedení znamenalo velký zlom v Janáčkově kariéře a v jeho uznání ve světě. Po Praze o 2 roky později, roku 1918, byla její pastorkyně v německém překladu Maxe Broda, Janáčkova přítele, velkého podporovatele, uvedená ve Vídni a odtud se rozletla skutečně do celého světa. Ještě za jeho života došlo k více než 80 provedením a dneska její pastorkyně patří k nejoblíbenějším operám vůbec. Její pastorkyně měla premiéru v divadle Na Veveří, nicméně po vzniku Československé republiky České divadlo dostalo důstojný stánek. Je to dnešní Mahenovo divadlo a je to místo, kde se odehrála převážná část premiér Janáčkových oper. Inscenaci její pastorkyně v režii Martina Glázera a hudebním nastudování našeho šéfdirigenta Marka Ivanoviče, kterou v přímém přenosu uvidíte, už nebude ze starého Mahenova divadla, protože roku 1965 opera i balet dostali nový domov v podobě našeho krásného velkého Janáčkova divadla, které nejenom, že nese Janáčkovo jméno, ale také se jednou za 2 roky stává místem konání Janáčkovského festivalu, kdy skutečně na 3 týdny Janáčkova hudba ovládne celé město a určitě vás zveme nejen na něj, ale i teď na náš přenos její pastorkyně 2. října na Opera Vision.